Tak já vás srdečně zdravím, vítám vás u posledního karetního vhledu letošního roku. Doufám, že vám pomůže v něčem. Tak já si zamíchám karty, aby jsme to dali do procesu. Karetní vhled nám trošičku řekne, o čem to je. Staženo možná k Vánocům. Možná jakou duchovní moudrost byste měli praktikovat během vánočních svátků. Já se tady na vás naladím nejdřív asi, mně přijde. Musím říct, že tak, jak se prokusujeme pomalu tím adventem, že vlastně i mě to táhne hodně do ticha. Ani se mi moc nechce mluvit, upřímně řečeno. Ale tady musím. Tak možná, že i vy to máte podobně, že spíš než mluvíte, raději posloucháte. A pokud ani to ne, tak možná jste rádi v tichu. No jo. Tak co už. Soukolí. Nahoře máme princip dát hlavy dohromady. Dole odvaha myslet a syntézou vzniká vměšování a soukolí, to je výsledek. Takže zdá se, že během těch vánočních svátků dnů budeme muset spolupracovat. Pokud tam nebude taková ta energie nadšení z té spolupráce, tak se zdá, že to tam budete vnímat hodně negativně potom všechno, že vám přijde, že se všichni vměšují do všeho, do věcí, do kterých jim nenáleží. A zdá se, že tentokrát byste měli zvolit nějaký akčnější přístup. Ať už vůbec, anebo v nějaké konkrétní situaci. Že ten moment, kdy vy se tam zaseknete, že řešení není možný, nebo není možný najít cestu k řešení, tak vlastně budete tím pomyslným pískem v tom soukolí. A druzí o to víc na vás budou naštvaní. A mi tam nějak chodí, že já to vztahuju na vás, ale ono to může být i v tom, že bude víc zrnek v tom soukolí. A že vy vlastně uděláte líp, když to svoje zrnko dáte pryč, nehledě na to, jestli to ty ostatní udělají, protože tam bude aspoň nějaká minimální šance na to, že se ty věci posunou kupředu, že se dají dohromady. Pořád tam vidím, že tam je hodně tvrdohlavých, a nemám dojem, že by to bylo nutně z osobních důvodů, ale spíš tak nějak už ze zvyku. Že ze zvyku už člověk hledá problémy a nehledá ty řešení. Že už dopředu vlastně se staví proti, aniž by k tomu měl vlastně důvod. A mně přijde hodně důležitá ta hvězda tady v tom soukolí, která dává určitou naději, ale bude muset být osvobozena, protože ona je uvnitř toho kola. A teď kolik tam máme paprsků? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 paprsků. To může být 8 pokusů o rozklížení, nebo 8 pokusů o zmaření. 8 pokusů o nápravu. To znamená, vy tam můžete mít, že
tedy ustoupíte, ale budete chtít hned vidět, jestli to bylo dobře nebo špatně. Možná, že i 8 dnů bude trvat, než se nějak ty věci pohnou kupředu. Že byste čekali, že tam bude nějaký rychlejší posun. A tyto soukolí mi přijde, že má pomalou energii. Že se i po odstranění těch zrnek začne velmi pomalu otáčet. A tam je ještě možné udělat vměšování jiné, nějakým způsobem pomoci roztočit ta kola, co znamená, že první část úkolu je jasná, vyčistit si ty svoje programky, a druhá, pomoci roztočit to kolo, ať už je to v nadšení, ať už je to v nějakých konkrétních úkolech, prostě nelenit a začít se do toho vkládat. Tak co mám udělat? A když mi nikdo nic neřekne, co mám udělat, tak jít a něco udělat, co mě přijde. Možná chvíli pozorovat tu situaci, co si žádá, a potom hurá a udělat to. Takže tam cítím, že je tohleto dvojí dění. I mi trošku přijde, že to je souběžně. A dát hlavy dohromady, to se chce po vás ze zhora. A tam mi ještě přijde, že i vy se máte radit se svým vyšším já. Mám to udělat? Bude dobře, když udělám tenhle krok? Když tam nebude nikdo, kdo by vám dal nějakou radu? Já neříkám bez hlavy věci dělat, to ne, ale poradit se svým vyšším já. Je v pořádku, že udělám tenhle krok? Tak jo, jdu a udělám, když mi toto vyšší já vlastně odsouhlasí. Třeba vám přijde nějaká zpráva z hůry. Budete jíst polívku a znudlí se vám tam složí číslo, který bude značit počet dní, po kterých máte vykonávat nějakou aktivitu. Příklad. Nebo dostanete skrz to potvrzení o svém plánu. Třeba vás někdo na 29. pozve někam a vy budete si říkat, mám tam jít, nemám tam jít, co když se to všechno zkomplikuje. A pak vám číslo 29 vyjde třeba v té písmenkové polévce. Nevím, dám vám příklad. Že ještě mi chodí, že vám může přijít znamení, že vlastně v ten čas Vánoc obecně ty znamení můžou být frekventovanější. To vám neříkám nic, co bych si vymýšlel, to se mi příkladu stalo, jo? Že jsem dostal nabídku na nějaký den a pak si zaleju polívku a znudlí mi tam se poskládalo číslo toho dne. No, uvidím ještě, jak se rozhodnu. Takže soukolí. I mi chodí, že s tím soukolím tam je něco na způsob, že spoustu věcí se děje najednou. Hodně věcí. A vy si budete připadat jako jedno malé kolečko v tom velkém soukolí. A vždycky přes vás přeběhne část nějakého vyššího plánu. Aha, to je zajímavý, tak tohleto se ještě má stát, tohleto se mám ještě zúčastnit. Aha, sem mám jít. Jakože vám budou nějaké věci vlastně docházet, až když proběhnou tím soukolím a vy si jenom nad tím tak jako pozastavíte, tak to berte jako, že vám ze zhora říkají, jak je to skvěle vymyšlený, zvlášť když necháme ta nebesa zasahovat do těch našich plánů. No tak to mi chodí k téhle kartě. No a my se uvidíme třeba ve věšteckém pohlazení. Mějte se krásně.